pondělí 5. srpna byla uzavřena příjezdová cesta k bučovickému koupališti ležící na soukromém pozemku. 5. srpen 2013 se zapíše do historie bučovického koupaliště trochu jinak. K jakým změnám zde došlo? No, došlo k tomu, že koupaliště bylo prostě konečně uzavřeno, tak jak jsem sliboval v podstatě už od loňského října. Město o tom vědělo, že tato situace může nastat. Neudělali proto jediný vstřícný krok, ba naopak. To, co už bylo domluvené, byly nachystané nájemní smlouvy, smlouva o vyrovnání, jo, všechno, v podstatě všechny smlouvy nachystalo město, pan právník se na tím, myslím, docela dost nadřel. V okamžiku, když se dali tyhle smlouvy položit na stůl, jenom je podepsat, tak v tomto okamžiku přišel nový pan právník, nějaký odborník z Brna, a ten prostě všechny tyhle smlouvy sestřelil, prácu pana bývalého právníka tím pádem sestřelil taky. No a dopadlo to, jak to dopadlo, protože za podmínek, který nám navrhuje, nejsou ochoten vůbec s ním podepsat jakoukoliv žádnou dohodu. Jaké jsou vlastně konkrétní tvoje požadavky? Tak požadavky, já na rozdíl od města nic neměním. Požadavky jsou furt stejný. Dle soudního znaleckého posudku za každý rok 50 tisíc. Vzhledem k tomu, že město používá tyhle pozemky prokazatelně od roku 2006, ono je teda používá mnohem díl, ale budu počítat od roku 2006 k dnešnímu datu, je to řádově po těch 50 tisíc, 400 tisíc celkem. Kde vidíš vlastně ten hlavní problém tohoto sváru, kde to vázne? Tak zase jenom na komunikaci. Jestli někdo mě naslibuje hory dolí s tím, že jako když se dostane do funkce, že opravdu udělá ty kroky, které nasliboval, a ze začátku to tak vypadalo, dokonce jako si myslím, že jsme vycházeli s vedením docela dobře, tak nechápu, proč došlo tady k tomuhle zlomu, proč najednou se vyměnil právník, proč najednou jsou tlačený k nějakým podmínkám. Já si myslím, že smlouva má být vlastně oboustranná, ne jednostranná, a já opravdu nemíním za těchto podmínek se s myslím dál jako dohadovat. Musel jsem si najmout svého právníka proti své vůli, chtěl jsem to řešit bez právníků, bez soudu. Kontaktoval jsem jednoho, myslím si, že rozumného právníka, který na to má jiný právní názor než právník města. My máme ten názor shodný, takže teď se budou podnikat kroky na úrovni opravdu těch dvou právníků. Předpokládám, že to skončí u soudu, ale vzhledem tomu, co my máme v rukách za dokumentaci, město tvrdí, že má řádnou kolaudaci. Já tvrdím, že ty dokumenty, které k tomu oni použili, nebyli v souladu se zákonem, a byl bych rád, kdyby město, když teda tvrdí, že kolaudace je řádná, doložila opravdu konečně po tolika letech souhlas majitele pozemků s kolaudací. Jak dlouho tento stav potrvá, který začal vlastně dnešním ránem, a co ho vlastně může zvrátit? To v podstatě zvrátit to může okamžitá dohoda, a jinak jak dlouho to bude trvat, to už záleží opravdu na současném vedení města. Jak se tento stav dotkne provozu koupaliště? To netroufám si říct, jako přístupová komunikace bude uzavřena, ale konkrétně na toto byste se asi měli zeptat pana starosty a nebo pana šéfa koupaliště, pana Hrabovského. Co říká na kámen sváru protistrana? My jsme, nebo lépe řečeno město, poukázalo na účet pana Hrubého staršího, čili vlastníka pozemku, peníze, tak jak jsme to slíbili v tom jednání zastupitelstva v červnu. A potom vlastně já nechápu, proč pan Hrubý mladší, místo toho, aby jednal o eventuálně výši toho nájmu nebo náhrady za užívání jeho pozemku, nám neustále blokuje veřejně přístupnou komunikaci. To je právě potřeba si znovu a znovu zopakovat, že tahle komunikace byla oficiálně skolaudována jako místní účelová veřejně přístupná komunikace. Takže vlastně tím, že pan Hrubý tady postavil závoru a auto, zablokoval tuhle cestu, tak de facto se sám dopouští protiprávního jednání. Takže město se na jedné straně snaží nahradit nebo nějakým způsobem napravit ty křivdy, které panu Hrubému způsobilo, a pan Hrubý na to reflektuje způsobem sobě vlastním. Pan Hrubý za naší přítomnosti tvrdil médiím, že jim žádné peníze nepřišly. Tak jak to vlastně je? Pokud vím, tak pan Hrubý mladší, předpokládám, že jste mluvili s panem Hrubým mladším, není vlastníkem pozemku. A náš právník doporučil poukázat peníze na účet pana Hrubého staršího. Ovšem ne teda na účet, ale poslali jsme poštovní poukázkou. Jak je zajištěn chod koupaliště v současné době? Můžeme se jít na to podívat. Jednak je možnost přijít ke koupališti tady po těch schodech podél budovy stadionu.
A z druhé strany koupaliště jsme rovněž udělali přístup tak, aby občané v těchto parných dnech nemuseli kolem koupaliště chodit a koupaliště nemuselo být zavřeno. Protože samozřejmě, pokud bychom nebyli schopni zajistit jednak přístup uživatelů, to znamená občanů, na koupaliště, pokud bychom hlavně nebyli schopni zajistit příjezd záchranných sborů, především se jedná o rychlou záchrannou službu, tak bychom nemohli to koupaliště nechat v provozu. Jaký bude postup při řešení tohoto několikletého sporu? Další postup bude tak, jak nám to navrhl magistr Holfer, čili právník města. To znamená, pokud pan Hrubý starší, který obdržel od města poukázku na 52 000 korun za roky 2011-2012, tyto peníze nepřijme, tak město je uloží do soudní úschovy a v té soudní úschově zůstanou do té doby, než si rodina Hrubých rozhodne vyzvednout. Pro soud i pro druhou stranu jsme tím dali najevo, že máme chuť se domluvit na tom odškodnění za užívání pozemku pana Hrubého. V čem je město ten hlavní problém, proč se nelze domluvit s panem Hrubým? Já si myslím, že hlavní problém je v tom, že pan Hrubý má úplně jinou představu o té finanční náhradě a těžko říct, jestli se skutečně opravdu chce domluvit. Jsou právní páky, aby vlastně pan Hrubý přistoupil na tu cenu? No v podstatě nemůžete nikoho donutit, aby nedobrovolně přistoupil na nějakou dohodu. Dohoda je vždycky svobodné rozhodnutí dvou stran. No tudíž potom bude problém vlastně se dohodnout na nějaké té částce. No, já si myslím, že pokud by pan Hrubý dal na stůl posudek, který je validní, to znamená obsahuje to, co obsahovat soudně znalecký posudek musí, a kdyby ten soudně znalecký posudek byl dělaný na způsob využívání, tak jak to využívá město, to znamená ne ke komerčním účelům, ale za účelem provozování veřejně přístupné komunikace, tak si myslím, že i kdyby přišel k vyšší částce, tak bude snazší dojít k nějakému kompromisu. Nakonec já se nebráním osobně ani tomu jít do vyšší částky, ale musí ta částka být podložená něčím validním. A to bohužel nám pan Hrubý zatím nepřednesl. Jaké jsou tedy přístupové cesty ke koupališti a jaký bude jeho provoz? Uzavírka hlavní příjezdové cesty na Bučovské koupaliště neohrozí samotný provoz koupaliště. Dnes ráno jsme otevřeli další tři přístupové cesty ke koupališti. První přístupová cesta je z parkoviště před sportovním areálem Hájek. Druhá přístupová cesta je přes boční bránu fotbalového hřiště. Ta je bezbariérová, takže se po ní bez problému dostanou maminky z kočárky a tělesně postižení občané. A třetí přístupovou cestou je cesta ze strany škvárového hřiště, která vede až pokladně Bučovského koupaliště. Pro návštěvníky Bučovického koupaliště se po uzávěrce tady té hlavní cesty nic nemění, provoz zůstane normálně zachován. Jediná komplikace pro návštěvníky bude delší přístup ke koupališti. Bučovické koupaliště tedy bude dál sloužit návštěvníkům a jelikož jsme za polovinou sezóny, krátké zhodnocení. Polovina prázdnin za námi, jak probíhá letošní sezóna na Bučovickém koupališti? Letošní sezóna prozatím probíhá velmi dobře. Od začátku prošlo přes bránu Bučovského koupaliště přes 17 000 návštěvníků, což je v historii nového Bučovského koupaliště rekord za první polovinu prázdnin. Jinak největší návštěvnost jsme měli v neděli 27. července, kdy bránu Bučovského koupaliště prošlo 1427 návštěvníků. Jaké vyžití nabízíte svým návštěvníkům? Kromě spousty vodních atrakcí, které tady máme, tobogán, skluzavky, masážní lehátka, masážní sedátka, vodní hřiby, vodní dělo, nabízíme v areálu teď samozřejmě možnost občerstvení, máme zde volné Wi-Fi připojení k internetu, je možnost beach volejbalu, máme možnost zapůjčení tenisových kurtů, které jsou součástí sportovního areálu Hájek, takže pro návštěvníky nabízíme opravdu široké vyžití.